Co myslíš, René? Měl bych vzít tu televizní show, tu novou? Jasný, aspoň mě konečně zaplatíš. Výborně, hej Siri, dej mi tam nějaký zprávy. Zobrazuji. Počkej, tak já to zapnu sám, tohle než se zapne. Dneska žádný zprávy nebudou. A sakra, hekli nás. Kam jako jde? Hej Siri, sežeň mi nějakou bundu. Jsi v továrně na bundy, nějakou si ukradni. Hej Siri, zařiď mi nějaký odvoz. Odvoz je na cestě. Vypadl bys z toho auta. Musím? Jo. Siri, najdi toho hackera. Rozumím, hledám okna z vekra. Jaký okna? Zaboč doprava. Nasedni na tohle letadlo a leď do Ameriky. Jsme v Americe. Jdeme. Dámy a pánové, pořádně se připoutejte, aby to s váma za letu neházelo nahoru a dolů. Proč je děsíte? Aby byli sticha. Zapni si úsporný mod. Hledám, kdo je idiot. Št, sorry, ale nesmysly. Padej. Myslím. Hej Siri, asi jsem našel toho hackera. Takže? No to nejsem já, ale vím, kdo to je. Zaveď mě za ním, ať si to s tím parchantem vyřídím. Jasně. Jo, nakopem mu zadek. Cože? Čau, lidi. Před chvílí jsem se naboural do celého počítačového systému Dwayneu Johnsonovi a všichni to teď víte. Ha. Kde je ten parchant? Chci mu dát do držky. Čau, Bobe. No, nazdar. Hele, ty se s ním vážně chceš porvat? Vážně se chceš porvat s Johnem Cenou? Víš, jak je to skvělý wrestler? Já tě nechci ztratit, víš, nechci, vážně ne. Jo, seženu si nějaký pěkný vohoz. Hej Siri, jak se mám oblíct? Faninky, byste potěšil nahý. Jo, takhle, no tak, něco lepšího. Ne. Mám pro vás něco speciálního. Prosím tě, nedělej to. Já tě prosím. No, čau. Hej Siri, jdu si pro výhru. Taky bych si pro ní došla, ale nemám nohy. Já tě fakt žeru.